Takže čau ty lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, tohoto bude pokračování Geometry Dash World. Dneska bych to chtěl dohrát. Máme 511 coinů. Že mi se vyplo nahrávání a tak to jako natáčím znova, ale nebojte, nikam jsem dál nepostoupil. Jo, máme novou kostičku. Kde je? No, to není. Kde je? Co? What the fuck? No to není. No, to je jedno, tak jsem to lidi. Tady mnou se můžeme zahrnout do této hry. Teda... Uj, to je strašně dávný hrát. Nebo, aha, to je hřbitov. Easy. Do komentářů mi napište, jaký hry bych mohl natočit. Buď to Geometry Dash normální, anebo Slither. Můžu být na tabletu nebo teda na telefonu. Omlouvám se. Nebo bych mohl ještě natočit ještě nějaký třeba. Nebo víte vy, co já to rozhodnu sám. Co natočím. Ale slibuju vám, že to bude prčic. Že to bude určitě, bude dneska slib. To jo, ten bude. A budeme hrát proti tomu. Normálně proti lidem. Ne, jako jsem to dělal na svém kanále. Tam se do video vymazat, to bude třetí díl. Teda jestli se to nebude lagovat, jestli se to bude lagovat, tak bude lidi, bude to moc. Když je tak snad utajtý čas. Oho. Jo, my jsme to vyhráli, lidi. Jinak děkuju, jak jsem natočil video můj druhý kanál, tak ty vado, zase reklama. No, to jsou různý reklamy. Striker. Ale třeba vůbec nejsou. Řekni do komentáře, jak se vám dá kostičku. Jo, už to se vám chtěl poděkovat, že tam je 5 lajků. Pro někoho je to hrozně málo, pro mě je to fakt dobrý, na to stojí. Jak to jaká? Co to bylo? Lidi, to je hrozně těžký. Nebo jako těžký to není. No, to spíš lama. Ty blásky tam hrozně zmatou. To jsem ani nejde. Jak to?
hajka. No vlastně zase se zatoč. Sakra, ale to nejde. Já jsem mám. Já jsem ta druhá možnost. To vím i já. Jenomže já jsem prostě ladna, která na to všichni. To musí dodat chvíle. Teď já ale u toho skáču. Ale ono to je snad schválně, že to naskočím. Dobrá, teď udělám lidi střih. Tak jsem zase zpět. To takhle museli prostě přeskočit. Možná, že jsem neslyšeli to, co jsem říkal. Ale to, že se to musím potom střihnout, co tam je to reklama. Aby to vůbec nehrál. To bych to asi nehrál znovu. Tak to tam přijde tak chvíle. Jo, lidi. My jsme to dali. A ne, my to prostě dneska musíme dohrát. Jo, hele. Teď už na to vlastně trochu. To je obrátky, teď jsme se taky právě porazili. Teď to je 80 až to pustíme. Kurňuš! Ale to je hrozně. To musíme dát. Ty vado, mám. Na kanále vám dám do popisku videa i Bena, i Vickyho. Vickyho tam dám, Vickyho 97 se tam dám v druhém kanále. Ten je hned jako na tebe druhé, co si vytvořil. Takže tam můžete určitě jim tam hoďte odběr, oni budou vše rádi. Lajky. Já samozřejmě budu rád hodně, když mi dáte odběr na můj druhý kanál, ale můžete i, když ještě nemáte odběr na prvním kanále, tak tam klidně hoďte. Na ten už potom nebudu tak vydávat videa. Já už nevím, jak se bude jmenovat tady tohleto video, protože jestli ještě jednou umřu, tak to se mnou nebude
psychicky dobrý. Ty vado. 26. Já si myslím, že je tak 50, ale tak zřejmě ne. Tak to tam spojíme Inze. Sakra! Já vám zase tady udělám listři, tak zatím tak. Už jsem tady zase zpátky a můžeme se do toho vrhnout. Jo, já jsem vůbec nemluvil a ono to funguje, když nemluvím. To je hustý. Tak jdeme dál. Embers. Aha, jo, dobrý, my jsme tady s tím. Jo, to by mohlo jít. To zatím skoro docela jednoduché. Tak to asi dneska nedohraju, ale v tom dalším videu to už bude velký kreativní, protože já nechci, aby se mi vyplo natáčení. Jo, a teďka to bylo jednoduché, takže můžeme jít rovnou na další. Jo, takže takhle taky něco trošku jednoduššího. Route 1. Aha. Jak to? Jo, dobrý. Jo, už jsme to. Lodička. Ne. Dobré, 33. Jak to, ale tady to nejde? Já to neletí nahoru. Ale dobré. Arty. Oh yeah. Party. Jo. Ale je to princip. A teď aspoň už budu vědět, jak na to. Jo. Party. Jo. Yes. Tak jdeme na poslední level. Ne. Lidi, tak já tam tu reklamu nechám, protože my ji můžeme takhle vlastně vyhodit. Tak jdeme na poslední level. Jo. A nebo ne, tak to ještě dohrajeme. Teda jestli se Tak lidi, tohleto by pro tohleto video bylo všechno. V příštím díle to dohrajem. Tenhle ten poslední level. Tak zatím. Čau.